poslední host je moje kamarádka, která je taky z regionu a já jsem moc rád, já řeknu, jak jsme spolu na Facebooku. Jo, protože minule jsem řekl její jméno příjmení a řekl jsem to blbě. Takže přichází Pavluša Bony. Tak to je pan Maxa. Ahoj, Pavlušo. Máš dobrý kostým. Tak to je Filip. Ahoj. Martin, Steak. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Tak pojď si k němu sednout, oni tady celou dobu vyprávěli o Lady D, takže, no, představ se jim, kdo jsi vlastně. Já? No tak bydlím kousek od Bohdanči, nebo jsem bydlela, to už víš. My jsme zjistili, že jsme chodili na stejnou školu. Na Fakt? základku, do Bohdanče. To úplně mění situaci. No, A pak jsem se přestěhovala jsem do Hronova poblíž, tady od Kostelce. tak. Ale ty, všichni, oni si hrají, už si musíme víc nahlas, ať se slyšet. Takže nestyď se projevit. Jo, když jsi tady. Co je? Nic? No to je dobrý, ne? Tak, já jsem tě potkal při několika natáčeních, ale mě úplně zaujalo to vlastně, co všechno ty už si jako vyzkoušela, co si dělala, všechny ty tvoje koníčky, co ze všech těch věcí, které jsi dělala, vlastně máš ty nejradši. Tak určitě tancování. To jsem se věnovala od malička. A focení, no, modeling. Focení, modeling, tancování a pak si byla, přece máš ceny z toho, co to bylo, co to je za sport, nebo já vůbec nevím, jak bych to definoval, ale ty jsi v tom vlastně byla velmi úspěšná v České republice. To bylo Go-Go Dance. Go-Go Dance. To byly soutěže po celé České republice a pak bylo natáčení přímo Go-Go nejlepší východních Čech. Tam natáčela i televize. No to je jak ze slunce stenov. Vole, a to je náš, jak se jmenoval, Vincek, o něm psali v rádiu, nebo v televizi. Ne, v novinách. No dobře, no ale co je toto Go-Go Dance? Pojď mě jako člověku, který ho vyhodili z taneční, když zašla čtvrtou partnerku, tak pojď mě říct, co je Go-Go Dance. Tak je to tanečnice, která může tancovat u tyče, anebo i bez tyče, oblečená. Odlíčená? Oblečená. Oblečená řekne, povlečená. Odlíčená jsem rozuměl. Jo, ty jsi rozuměl, tak ten rozuměl povlečená, ty odlíčená, no tak dobře. No tak go-go tanečnice jsou oblečené a topless tanečnice ty svlíkají vršek, což já tedy ne. Ještě jednou? Topless tanečnice jsou ty, tancujou 15 minut a pak se jakoby svlíkají. Takže topless tanečnice znamená, že po 15 minutách se slíkne, jo? A jo, vršek a pak tancujou dalších 15 minut. 15 minut. Takže tancují půl hodiny v kuse. Půl hodiny, pak mají pauzu, pak se zase vystřídají další tanečnice a Jo. takhle to je. A go-go tanečnice, jakože tančíš u tyče. Ano. Ustrojená. A jaký to, když řekneš, že tančíš u tyče i bez tyče? Když to je přece úplně jiná taktika potom. No je, tak na tyči můžeš dělat různé věci, krátce a bez tyče. Na tyči je to lepší prostě. A tak máš to radši s tyčí? Nebo co je lepší, jako s tou tyčí? Tak na tyči se víc vybubneš, když můžeš dělat jaký krátce. A jaký krásy třeba? Třeba vysit hlavou dolů a tak. Jo, to je tanec, že visíš hlavou dolů, jo? To je do toho zatažený to pole dance vlastně. Kdo? Pole dance. Jo, to je třetí, takže je sitli, to bylo to první. Toples. Tuples, pak je... Jo? Topless. Toples, jo, topless, ano. Potom je teda go-go, ten znám, to je jasný. A potom jsi teďka říkala, že je polo dance, nebo? Pole dance. Pole dance. A To jsou ty krátce na tyči. To jsou krátce na tyči. A jaký? Třeba jako, že tam roztahuješ prostě ty nohy, no, je to... No právě to je to třeba, že visíš hlavou dolů, nebo Visíš hlavou dolů. sedne, nebo prostě děláš otočky a tak. Děláš otočky, takže ty visíš hlavou dolů a děláš otočky? To jsou různý, ty, co na tom můžeš jako vydělat. No a kdo si zvolí ten typ té krátce, kterou tam budeš dělat? Tak to už je na mě. Jo, to je na tobě, takže ty jsi si sám sobě choreograf. Jo? Jo? A ty jsi šla do těch nebezpečných věcí, že jsi někde visela hlavou dolů? Tak mě to bavilo a baví doteď. Jako doteď? No. Jako viděli jste to někdy? Já jsem to snad ani nikde neviděl, jako v reále, že bych to viděl, tu go-go tanečnici. Viděl jsi to někde, Martine? Já jsem to viděl jednou. Jednou jsem to viděl, protože já jsem byl v porotě na volbě Miss někde a jedna z těch adeptek na to vítězství
jak tam mají tu volnou disciplínu, tak se tam chtěla jako předvést a měla jako volnou disciplínu právě to tancování u té tyče. Ale teď nevím, jestli to bylo to go-go, nebo ten pool dance, nebo nevím přesně, jaká to byla kategorie. Každopádně ji tam tehdy uprostřed toho pódia vytvořili na nějaký konstrukci takovou tu tyč. A ta slečna jako se tam předváděla, že tam dělala ty polohy, právě tam střídala. Ale při té jedné poloze ona tehdy měla asi nějaký špatný období a musela se podle mého názoru trošku přijídat čokoládu. Asi byla těžší, než špatně to vypočítala a při té jedné změně poloze hlavou dolů se bouchla o ten podstavec a pak ji odvezli snad dokonce sanitkou tehdy, protože to bylo takový lehko zranění. Takže já jsem jednou viděl ten akt toho tancování u tyče, ale nedopadlo to úplně nejlépe. Na to by koukal Filip Kolert a řekl by jenom Tůček. No a ty jsi to viděl někdy, Martine, tohleto? Ne. A Fílo? Taky ne. Já vím, máš tady matku, mě to došlo. Stejk taky, takže... Já tady mám taky maminku. takže tak... Ale na tom není nic špatného. Ne, já vím, že ne, No. ale můžu se ti teď na něco zeptat? Já, když jsem byl malej, tak mě ten učitel tělocviku nutil líst pod takový tyči nahoru v tělocvičně a jednou já jsem to chtěl mít rychle za sebou, takže jsem to sjel dolů. Se musel pěkně spálit, ale. No právě. Au. To jsem se fakt spálil a od té doby právě... Je tam jen ten malý cvoček. Od té doby je to ten úlek, teda knoflík ve tvaru úlku, tak to jsem se fakt teda spálil hodně. Ty ses nikdy nespálila, Pavli? Tak ze začátku, když jsem si to učila, tak jo, ale... Ale pak přišla na ten tak grip. nesmíš padat hned honem dolů, že to je jasný, že se spálíš. Musíš pomalu. A poslední nějaký, teď mám otázku pro všechny, vždycky se ptám. Poslední trapas, který se vám stal, a nemusí být u tyče. Co se ti stalo jako poslední trapas? A seš chudák první, chlapi mají čas na tom přemýšlet a nejvíc času má kolega Maxa. Co se ti stalo jako poslední největší trapas v životě? Poslední? Nebo teď nějaký aktuální? Asi když jsem šla metrem a zasek si mi pod patek do země. Tam byl takový jakoby Jako šla si kanálek, metrem, šla jo? jsem a měla jsem A to v ještě- metru můžeš sedět normálně. Ne přímo metrem, ale jako když jdeš na to metro. Jo. Takže jsem měla ještě uší podpatky, no, ztratila jsem botu. To jsi jak popelka. No, vidíš, a nikdo mě nechce. Někdo tě nechce? Ne. Prosím tě, vemeš 2 tyče. Tak, tak koukám, jak nad tím stejku přemýšlíš nad posledním trapasem. Já vůbec nevím. A nevíš, ho vybrat, víš? To je jako to nejtěžší. Cože? Že nevíš, který ho má vybrat. Tak co se ti fakt stalo jako poslední trapas nějaký? Já? No, Já mám hrozně špatnou paměť. Já vůbec nevím teďka, co by se mi mohlo stát. fakt nezažil nějaký Ale- trapas v poslední době? Já jsem jich zažil, ale to si teďka na žádnej fakt jako nespomenu. Ježiš, tohle už na mě zkoušel Lábus, prosím tě, to, který je chodící trapas, tak to... Tak já ti dám chvilku čas. Okay. Tak povídej, Marťo. To asi nebude jako klasický trapas, jen jsem byl na toaletě v obchodním centru. Jo, až takovejhle, jo. A počkej, to byl takový trapas, že tady už vidíš takovou tu mezi lidi, kde občas člověk nepřemýšlí. Já jsem byl na toaletě u pisváru a přijel fanoušek a ahoj, můžu se s tebou vyfotit? A já stojím mu to pisváru, podívám se jako, nepočká to? Dobře, tak Filipe, co ty? A neříkej, že tvůj trapas je to, že jsi šel do té talk show. Ne, to ne. Ale nedávno jsem jel autobusem, měl jsem normálně sluchátka, tak si jako poslouchám písničky a akorát nebyly připojený, takže to slyšel celý autobus. To je asi jako, to mě teďka jako napadlo jinak. A přišlo mi jako divný, že to hraje potichu, jak jsem to furt jako zesiloval. To bylo dobrý, no. Ale už radši už nevím, co tam jako hrálo. Určitě moderní. Určitě něco jako Doufám, že jsi tam nepouštěl díl 69 z Hypecastu, ty vogo na play autobus, jako. Martine, a co ty? Tak já jsem samozřejmě zažil v životě víc trapasů, ale nevím, jestli to divačky a diváky pobaví. Když jsme se bavili o té mé filmové anabázi, tak já jsem taky jednou čurdu hrál v Kameňáku s Zdenkem Troškou a to byla taková malá role, já jsem tam v podstatě jenom běžel a pak jsem něco řekl a pak ještě jsem někde něco řekl a tam se točil nějaký záběr a
já jsem nějak se snažil odříkat tu repliku, která by byla tím scénářem předepsaná. A jak jsem ji odříkával, tak jsem se nějak blbě nadech a okolo prostě letěla moucha. Já jsem ji takhle spolknul a myslel jsem si, že se úplně udusím, ale nějak jsem to udržel. Ale asi mi trošku jako vylítly ty slzy. A potom v tom záběru se ten kameraman, nebo kdo tam byl, ten asistent, takhle ptal Zdenka trošku jako, jestli to je dobrý, protože některé záběry se opakují, když se to nepovede. A on se takhle na to podíval a říká, ne, nebylo to špatný, ale ještě to chce vychytat nějaký mouchy. Pro Páju. Vím, že scháníš tandem se skok padákem. Jak jsi se k tomu dostala? Tak v Novém Městě skáčou, v Hradci skákali a furt jsem si říkala, tak mám ráda adrenalin, tak furt si neskočit. Tak jsem říkala, neskočit, no tak jsem začala skákat a v dubnu začíná další sezóna, takže si půjdu skočit už po 15. Steak, kdy budou další strašidelný příběhy? OK. Tak jo, tak budou. Třeba teďka klidně v březnu je udělám. Ať já chci udělat radost těm lidem, nebo toho kdo se zeptal. To je taková jedna série, kterou jsem začal dělat a byl to pěkně blbý nápad. Protože já jsem takový docela bojácnej. A já jsem si hledal nějaký strašidelný příběhy a když jsem byl sám doma v noci, tak jsem je natáčel. Já jsem se v tom videu v jeden moment strašně lek svýho stínu, ale takže jsem fakt jako vyskočil a málem jsem utek z toho bytu. Karma. Já nemám, tak ty máš rád duchy třeba. A vyprávíš jako historku o nějakým duchu a najednou vidíš, jak se něco hejbe a neuvědomíš si, že to je tvůj stín. Čo? Kámo, jestli chceš jet dneska domů podělanej, tak se o tomhle tématu se mnou chvilku bav. Dobrý. Ne, stačilo. Jo? A fakt, my jsme si zažili svoje tady. Tak Martine, nějaký vtip? Já vtip? Ne, na tebe dojde, brácho. Já. Ty tady máš nejlepší otázku. Ježiš. Poraď mi vtip. Já jsem jenom sprostý. Já taky právě. Já mám taky 2 nevhodný, ale to nemůžu říct. Já nevím, nic nenapadá. Ty jsi ještě neřekl vlastně ten trapas, to jsem za tebe No vidíš, zakecal. tak no, Jakube, já řekni myslím, trapas. to řeknu vtip. Tak dobře. Ale když jsme tady mluvili o té Lady D, tak jestli víš, jaká je oblíbená polívka pornohereček? Ejakulejda. Na tomhle jsem se proslavil. Každej může. Zdravím moc paní Steklou. Ejakulajda, jo? Já to nejet. Já teda... Tak, no a teď ty, Marťo? Já nevím. Jak králně mi nic nenapadá. Fakt žádný vtip? Ne. Ty neznáš žádný vtip. Tak řekni sprostej. To Určitě nebude horší, než ten, co jsem teďka řekl. No, to je. Ale tohle je nejhorší. Řekni vtip prostě. No, řekni vtip. No tady je vtip. Tak jako co, brácho? Musíš. Lidi, je to vůle lidu. Ale vidíš, a to je to, proč jsme ve dvojici. Já řekl trapas, A já on vtip. řekl vtip. A odpustíme jim to. Asi jo. Mlčení znamená souhlas. Filip Kolert. Chtěl byste nějaký film natáčet s Lady D? A zkus kecat, kamaráde, to každý pozná. Asi ne. O 4 roky později. Nový film Filipa Kolerta Ejakulajda. Ty vole. Jak dlouho trvalo složit první písničku? Ježiš, tak to já už si nepamatuju. Ale nebylo to tak dlouhá doba, no. Jak jsem říkal, už jsem se tady o tom zmiňoval, zpočátku to vždycky šlo snadnějš a potom posléze s tím přibývajícím časem už to bylo vždycky horší a horší. Takže na tuhle otázku nedokážu relevantně odpovědět zkrátka. Nebylo to tak dlouho, no. Ale snaha byla. Snaha byla. Vážení přátelé, 2 večery jsme byli v Červeném Kostelci. Já jsem moc rád za to, že jste dorazili. Pavlu Šabony je dobrý. Dobrý. Pavlu Šabony, Martin Maxa, Steak, Martin Molnár a Filip Kolert.